Jaj, Dick John Bull tady píšou, že si dokážu vyčuchat koronavirus. Pojď sem. No zadar, za no zapiš kotek, by jsi šla. To je tak, tady mám, počkej. Tak všichni si myslej, ne, že tři, že všechno vyčucháme, ale to je teda smrad, no. tobě tak smrdí z držkyně. no fuj, asi se půjdu teď. Tak, mi špatně. Nechutný. Tak cítila jsi tam něco?